sousedství nově vznikající radnice probíhá další významná stavba, která by měla po dokončení oživit a zkrášlit centrum našeho města. Z bývalého Kralupského mlýna plánuje Vysoká škola chemicko-technologická Praha vybudovat vědecko-technický park. Škola hledala vhodný prostor, kde by mohla dále realizovat, uplatnit a prosadit v praxi to, co absolventi školy a zaměstnanci vybádají v jejich laboratořích. Proč se škola rozhodla vybudovat vědecko-technické centrum právě v Kralupech nad Vltavou? Máme k tomu městu určitý vztah díky chemickému průmyslu a díky i tomu, že v Kralupech působí v kaučuku a v jiných firmách řada našich absolventů, takže logicky ten výběr padl na Kralupy. Pokračuje stavba vědecko-technického parku podle plánu? Já si myslím, že pokračuje přesně podle harmonogramu, protože my nemáme moc času na zbyt, protože operační program, který využíváme pro podporu této stavby, tak končí v příštím roce a skutečně to máme rozplánováno na dny. V rámci přestavby mlýna na vědecko-technický park došlo ke zbourání komína a bývalé vrátnice mlýna. Jednou z variant bylo komín zachovat, ale průzkumné sondy ukázaly, že zdivo komína bylo již velmi schátralé, bez dostatečné únosnosti a tudíž z bezpečnostních důvodů byl komín odbourán. Jak je stavba zajištěna proti nadměrné prašnosti? Ta prašnost vyplývá hlavně z těch bouracích prací. My jsme se snažili, nebo snažíme se o to, aby vlastně ten stavitel postupoval tak, aby zátěž občanů a města Kralů byly v tomhletom co nejmenší. Konkrétně v tomto případě se jedná o to, že ty věci jsou odbourávány postupně, pomalu a navíc to staveniště je permanentně skrápěno vodou, tak, aby nedocházelo k úniku prachu mimo to staveniště. Vědecko-technické centrum bude vyhrazeno pro aplikace stavební chemie. Bude zde zkoušeno, zkoumáno a v malém měřítku realizováno vše, co souvisí s chemií a stavařinou. Vysoká škola chemicko-technologická spolupracuje v této oblasti se stavební fakultou Českého vysokého učení technického Praha. Na budově Kralupského mlýna visela před zahájením přestavby pamětní deska zdejšího rodáka a čestného občana města Kralup nad Vltavou malíře Jiřího Karze. Jehož celoživotní malířská tvorba má ohlas po celé Evropě. Kde je pamětní deska nyní a co se s ní stane dál? Pamětní deska byla sejmuta, v současné době je uložena snad na městském úřadě a po dokončení této stavby my plánujeme to, že bude opět instalována v novém vědecko-technickém parku a možná, kdo ví, pojmenujeme po tomto slavném rodákovi i aulu, která vznikne v tomto objektu. Za rok tedy vyroste v centru Kralup nad Vltavou nová budova, která záhy ožije mladými vědci a dalšími pracovníky vědecko-technického centra, což je pozitivní perspektiva jak pro VŠHT Praha, tak pro naše město.